Žijeme v době, kdy jsem přesvědčená, že zrovna teď někdo někde prožívá něco, co mu není příjemný, co ho bolí, z čeho je možná v úzkosti. A myslím si, že to není jenom za branama našej modlitevny, ale že možná i teďka tady někdo z vás sedí, kdo prožil velmi těžký týden, kdo prožil to, jaký to je, když si říkáte, jo, OK, dneska mám zase stát z postele a zase mám jít do toho svýho rytmu. A taky žijeme v době, kdy věřím, že někdo za branama naší modlitevny si říká, já nevím, jestli to tady dává úplně smysl a jestli chci, aby jsem tu dál byl a nevím, co jste prožili vy v týdnu, v poslední měsíc, ale možná i vy máte někdy takovouhle otázku. A teď už ty dobrý zprávy. Já jsem hrozně ráda, že Pán Bůh nám dává neskutečný dary. A že jeden z těch darů, o kterém dneska s váma chci mluvit, je opět a znovu o společenství. A zhruba tak před měsícem jsem tady s váma mluvila o tom, že Pán Bůh není samotář. Pán Bůh sám se představuje ve Trojici. Představuje se jako Bůh, Duch Svatý a Ježíš. Pán Bůh nechtěl v tom vesmíru žít sám. Pro ně bylo důležité žít v milujících, rovnocenných stazích. A Pán Bůh, pokud on se rozhodl, že chce žít ve společenství, tak věřím tomu, že stojí za to, abychom se dneska o tom spolu bavili. A Pán Bůh dává dobrý dary. A Pán Bůh, když dá dobrý dar nebo vymyslí něco strašně skvělého, tak není sobec a chce to dát i nám. A tak se rozhodlo, že své společenství krásných vztahů rozšíří mezi Adama a Evu. A bylo to skvělý. Ale existuje duchovní nepřítel. A duchovní nepřítel jménem Satan si řekl, tak tohle teda ne. A mým cílem bude, aby ty krásné vztahy, protože já vím, jak Pán Bůh o ně stojí s lidma, tak já se budu stále snažit je narušovat. A tak, co si zamanul, to dělá. Ráda bych řekla, že to bylo v minulosti, ale je to i teď a bude to i do budoucna. A pak jsme se taky bavili o tom, jestli tady to končí a důraz společenství už není důležitý. Ale ve starém zákonu jsme viděli, že můžeme si vybrat dvě cesty v životě. Buď jednu, kde bude naše jméno a bude tam si nejlepší manažerka v tom životě, seš nejlepší ředitel, anebo budeme druhou cestou. A zmiňovala jsem to, že v Bibli byli lidé, kde jejich definice byla velmi jednoduchá. Žil 930 let, žil 870 let, decit, všechno. Ale proč? Protože každý den, který ten člověk prožil s Bohem, byl plnohodnotný a stál za to, aby ten člověk byl představený, že žil tolik a tolik let s Bohem. A tak jsem vás pozbuzovala, ať si vybereme, jakou tou cestou chceme jít. Jestli chceme jít tou cestou, kdy svůj úspěch co význam budeme stavět na úspěchu anebo na vztazích. A Pán Bůh, když koukám v Bibli, jak on nám představuje, jaký je náš význam a v čem opravdu můžeme být šťastní, tak to není úspěch, ale jsou to vztahy. No a pak jsme šli dál a vidíme, že i v evangeliích Ježíš rozhodně dával důležitost společenství. Ukazovali jsme si, nebrali jsme tady kurz cyklistiky, ale ukazovali jsme si, že Ježíš potřeboval společenství. A tak si vzal k sobě partu 12 chlapů. Mluvila jsem o tom, že to nechcete takovýhle lidi mít kolem sebe 3,5 roku, když vás mají podporovat, protože každý byl fakt jiný. A to, co bylo zázrakem a to, co bylo vlastně tou pointou, bylo to, že každý z nich měl od sebe velký rozestup, protože každý byl jiný. Každý měl své problémy, své názory. Ale když každý ten človíček se přibližoval k Ježíši a šel s Ježíšem, tak najednou ta vzdálenost mezi Janem a Petrem začala být mnohem menší. A najednou, díky tomu, že ve středu byl Ježíš, tak se děly věci. A oni spolu táhli za jeden provaz. A co bylo dál? Končí důraz na vztahy, na společenství ve 3/4 Bible? A nebo ne? Tak o tom bych s váma dneska chtěla mluvit. Představte si situaci, kdy učedníci už se těší, že konečně Ježíš vezme vládu nad Izraelem. Konečně tady bude svoboda. A stane se, Ježíše ukřižujou. A stane se to, že učedníkům dochází, aha, když náš učitel byl ukřižovaný, jak asi máme skončit my. A najednou dochází k velkému zklamání.
a aby toho nebylo málo, tak poté, kdy učedníci jsou velmi zklamaní a řeší si, co v životě bude dál, najednou se tam Ježíš znova objeví. A skvělá otázka na Ježíše byla od jednoho učedníka. Tak teď konečně vezmeš tu vládu nad Izraelem? A víte, co Ježíš odpoví? Jasně, už jsem tady a ty budeš tady primátor a ty budeš předseda. Ne, Ježíš řekne, teďka tady zůstanete v Jeruzalémě a já vám pošlu Ducha Svatýho. A potom budete chodit všude po celém světě, vás pošlu a budete mluvit o tom, jak mocný a velký Bůh jsem a co jste se mnou prožili. Jakože, cože? My čekáme na tu vládu, my čekáme na to, až konečně tady bude ta svoboda. A ty nám řekneš, že teďka tady máme jako zůstat? Nevím, co v životě prožíváte, nevím, co jste v tom životě prožili, ale zkuste si představit jeden měsíc, vzpomeňte si na jeden měsíc ve vašem životě, který byl fakt jako mazec, jako v tom smyslu, že jste prožili hrozně moc životních změn. Zkuste si představit váš nějaký měsíc, možná jste šli na novou školu, možná jste se brali, možná jste přišli o někoho blízkého, do toho jste přišli o práci, nebo nevím. Ale jak jste se u toho cítili? Já myslím, že když prožíváme hodně změn, tak je to náročný. A jsem přesvědčená o tom, že nikdo neprožil tolik životních změn a tolik šoků najednou, jako učedníci a ti, kteří následovali Ježíše po tom, co umřel. Protože Ježíš umře, šok. Ježíš přijde, šok. Budeme spolu vládnout, nebudeme, šok. Zůstanete tady v té budově a budete spolu. Šok. A mně přijde, že to bylo velice dynamická jako doba, kdy oni během 50 dnů prožili tohle všechno. Ale bylo tam 10 dní během těch 50, kdy se dělo něco trochu jiného. Když bychom šli do skutku, tak Lukáš tam píše, že učedníci, i když asi byli zmatený, jak lesní včely, tak se vrátili do města, vrátili se do horní místnosti, bydleli tam spolu a modlili se. A čekali na to, až obdrží Ducha Svatýho, aby mohli jít a být tady pro druhý lidi. A víte, co se dělo potom? Potom se stalo to, že oni dostali Ducha Svatýho a najednou koukají a lidi jim rozumí, spousta národností a všichni rozumí těm učedníkům, jak mluví. Pak koukají na Petra a Petr mluví a teďka lidi reagují, to je super, to prostě chci, tohle Ježíše chci zažít. A zhruba 3000 lidí se během jednoho dne obrátí a řekne, já odevzdávám svůj život Ježíši, protože když vidím to, co ve vás je, já to chci zažívat taky. A po této zkušenosti vás poprosím, abychom se společně podívali právě do skutků, do druhé kapitoly, kde můžeme číst, co se dělo v momentě, kdy poslechli lidé Petrovo kázání. A já tam budu číst od 37. verše, pardon, od 41. Ti, kteří Petra poslechli, byli nakonec pokřtěni. Toho dne se připojilo k Ježíšovým následovníkům okolo 3000 lidí. Všichni chtěli slyšet od apoštolů ještě více. Bývali rádi pohromadě, společně stolovali, lámali chléb na památku Kristovy poslední večeře a modlili se. Apoštolové činili mnoho mocných činů a divů, takže každý cítil, že tu působí Bůh. Věřící vytvořili pospolitost, ve které se o všechno dělili a dokonce majetek měli společný. Zámožní mezi nimi prodávali své nemovitosti a výtěžek dělili mezi všechny, jak kdo potřeboval. Všichni se společně shromažďovali každý den v jeruzalémském chrámu. V menších skupinkách se pak scházeli po domech a jedli společně s radostí a upřímností. Svou vděčnost Bohu vyjadřovali modlitbami a zpěvem a kdo to slyšel, tomu se to líbilo. Pán jim denně přidával další, kteří uvěřili a byli zachráněni. Já nevím, jak na vás to působí, ale cítíte tu atmosféru? Cítíte tu pohodu? Cítíte tu lásku tam, to sdílení, to jídlo, tu vůni toho jídla? Společně stolovali? A tak, když bychom se podívali, co ty lidi prožívali, tak ty lidé byli nadšení. Ti lidé, kteří slyšeli Petra, tak chtěli
slyšet víc a víc. Chtěli se učit o tom, jak úžasný je Pán Bůh. Prostě, hej, nám nestačí, jako že nám řekneš pár věd, my chceme vědět víc. Povídej nám o tom, jaký to bylo, když Ježíš tady chodil po té zemi, jak uzdravoval lidi, jak se jich dotýkal, jak mu na nich záleželo. A tak lidé chodili se učit od apoštolů a chodili do jeruzalemského chrámu. Pak se tam taky dovídáme, že se setkávali v malých skupinkách, po domech. A co tam dělali? Chtěli být spolu. Ty lidi chtěli být spolu a povídat si, radovat se. A u čeho se dobře povídá a raduje? No mnohem líp u jídla, že jo? Je zajímavý výzkum, který prováděli na teenagerech a sledovali, studovali to, jaký vliv má to, když teenageři večeří nebo obědvají, prostě mají 3 společný jídla v týdnu se svými rodiči. A přišli na velmi zajímavou věc. Přišli na to, že pokud teenageři mají minimálně 3 společný jídla se svýma rodičema, takže tyhle ti teenageři vykazují to, že jsou mnohem spokojenější, šťastnější, že mají menší tendenci k nějakým psychickým poruchám a tak dále. V podstatě z toho vyšlo, že pokud společně lidé večeří, obědvají, snídají, tak se tam vytváří bezpečný prostor. A postupně se tam prohlubuje důvěra. A pak jednoho dne se stane i to, může se stát to, že přijde ten teenager a řekne, hele, mami, tati, mám problém ve škole, potřebuju pomoc. Ale to nevzniká v tom, jako že když chodíte prostě do práce, do školy, teďka u botníku se tam dáte skoro bitku, kdo první vyjde z domu a večer jo, ahoj, dobrou. Kde tam je prostor pro to, aby jsme se poznávali a aby tam byla ta hluboká důvěra? A tak je velmi zajímavý, je to vědecky dokázaný, že když lidé společně jí, tak prohlubují vztahy a vzniká tam něco velmi vzácného. A já si říkám, nemůže to platit i v církevní rodině? To, že když spolu jíme, že postupně k sobě získáváme větší důvěru a že možná pak i někdy je to prevence pro nějaký psychický, fyzický trable? Ale co se dělo ještě potom? Tak nejenom, že spolu jedli, radovali se, ale my vidíme, že svoji vděčnost Bohu vyjadřovali písněmi a modlitbami. Ti lidé se spolu modlili, zpívali Bohu a to je spojovalo, ale nejenom mezi sebou, ale s Pánem Bohem. Pak tam taky čteme, že ti lidé žili spolu a že ti bohatí dávali svůj majetek těm, kteří to potřebovali. Taková technická, matematická. Jak poznáte mezi 3 000, 5 000 lidma, že je někdo potřebný? A že zrovna tenhle člověk to potřebuje. Teď se nechci nikoho dotknout, ale většinou nejvíc řvou ti, kteří to vlastně tolik nepotřebují. A ti opravdu potřební většinou si o to neřeknou. A tak jak to mohli dělat, že ti zámožní lidé opravdu dávali lidem těm, kteří potřebovali? No asi proto, že byli v menších skupinkách a protože věděli o sobě. A možná právě ten, který si neřekl, tak ale ten jeho kamarád věděl, že hele, ale on fakt nemá třeba tolik jídla, nebo nemá střechu nad hlavou jeho kamarád, pojďme mu pomoct. Takže díky tomu, že byli v těch menších společenstvích, tak taky věděli, komu pomoct. A pomoc byla součástí jejich života. A co se dělo dál? A čteme tam, že Pán Bůh denně přidával další lidi, kteří chtěli být v tomhletom společenství. Prosím vás, jaká byla evangelizační kampaň na začátku, když Ježíš odchází? Co řekl učedníkům? Takže agenda bude za prvý sehnat finance, za druhý důležitá je vize, za třetí ty budeš dělat tohle, ty tamto a tamto. Jo, těch 10 dní předtím, co dělali? Byli spolu. A cíl, který je tu jedinou vizi, kterou dostali od Ježíše, byla, budete spolu, modlete se. A prostě jediná agenda byla oni sami. Oni sami měli vytvořit společenství, kde budou jednomyslení, kde budou vnímat, jasně, jako bez Boha si neškrtnem, jako když půjdeme tam ven, bez Boží pomoci, 2 metry udělám od dveří a končím. A 10 dní. Jediným programem, agendou bylo to, že ti lidé byli spolu, modlili se, utužovali vztah s Bohem a mezi sebou. No a jak to dopadlo pak? No a pak to byla jízda. Pak Duch Svatý začal působit a víme, že za jedno odpoledne, 2 000 lidí se přidalo.
Pán Bůh přidal. Což znamená, že ta skupina lidí se 125krát znásobila za jedno dopoledne. Zase se nechce nikoho dotknout. Máme z historie našeho sboru takhle úspěšnou evangelizační kampaň? Co dělali ty lidé? Byli spolu, modlili se a byli jednomyslní ke vztahu k Bohu. Když bychom četli dál, tak zjistíme něco úplně jako za mě wow. Každý cítil, že tu působí Bůh. To je totiž to kouzlo toho, že jak jsem mluvila o lidech, kteří jsou možná tady za modlitebnou a vpravo a vlevo a za náma, kteří prožívají své trable, kteří jsou osamělí. Já věřím, že i před 2000 lety to tak bylo. Ale ti lidé cítili, že tady je něco jiného. Že tady ti lidé, mimochodem, víte, jak fungovala ta doba, když žili učedníci? Ta doba fungovala tak, že to bylo něco za něco. A trošku podobný jako dneska, že jo. Když ty mi něco dáš, já pro tebe něco udělám. Ale jestli ty nic nemáš, proč bych to dělala, nejsem hloupá. A tak takhle to fungovalo jenom před 2000 lety, dneska ne. A tak v té době, kdy to tak jako blbě fungovalo, tak víte, co dělali křesťané? Oni dávali a starali se o ty, od kterých věděli, že absolutně nic nedostanou. A to jevilo zájem. To jevilo pozornost od těch lidí, kteří nevěřili v Pána Boha, ale říkali si, co to je za lidi? Proč on se stará o vdovy, proč se stará o nemocný, když on z toho nic nemá? A proč, když on má tak málo, tak přesto dává? Ty lidi cítili, že tam něco působí. A zjistili, že to, že ty lidi jsou každý úplně jiný, tak přesto spolu žijou, mají se rádi a řeknou, to je něco zajímavého. Cítí, že tu působí Bůh. A to je to, co Bůh chce, aby jsme mohli zažívat i my. Je to takový kousek nebe na zemi. Ale je tady jeden problém. Víte, kde je nejsobečtější člověk na zemi? Teď nám právě skoro odešel bez urážky. Nejsobečtějším dítětem, ten jsem to řekla, nejsobečtějším člověkem je malý dítě. Jako sorry, ale to se narodí. Řve to, maminky asi potvrdí. Řve to, chce to najíst, přebalíte to, spí to. Zase znova, řve to, jí to, přebalíte to, spí to. Maminka nemůže, nemůže, chce spát, nemůže. 5 minut spí, nemůže, musí uklízet, prát a tak. Proč to dítě třeba jako si neřekne, hele, mohl bych tu maminku aspoň jednu noc za ten rok nechat fakt vyspat? Proč se neřekne? No neřekne. Protože prostě my už odmala jsme úplně nejsobečtější lidé. To znamená, že to, aby jsme se starali o druhé, aby jsme se měli navzájem rádi, to jako nedáme. A co udělá tu naši změnu, je to, když pozveme do svého života Ježíše. A pak ty lidi si řeknou, to je něco divného. Ten člověk nemyslí jenom na sebe. A takhle lidi můžou vlastně skrze nás zažít Ježíše. A co dál? Končí to tady příběhem ve Skutcích? Když bychom se podívali do Pavlových epištol, kde Pavel popisuje různé věci, tak zjistíme, že i Pavel dává velký důraz na malé skupinky, na malé společenství, kde jsou hezký vztahy. A když jsme četli teďka ty Skutky, upřímně, kdo z vás si řekl, jako nemusíte se hlásit, ale kdo z vás si řekl, je, to je tak hezký, oni se měli rádi, společně jedli, modlili se, zpívali, prostě ráj na zemi. No, ale u nás, že jo, to jako, to bylo kdysi, no, ten Duch Svatý tam působil bez šance pro nás. Já si to jako řeknu a říkám, tak asi nic, ale tak, jako myšlenka hezká. Strašně mě pozbuzuje tohleto. Pavel píše, najdeme v epištolách 52 textů o tom, jak se mají ti lidé chovat. Prosím vás, je to zhruba v době 50-60 let potom, co Ježíš Kristus odešel do nebe. To znamená, není to tak dlouho a vidíme, že oni měli problém. Já jako s toho nemám radost, jo, úplně, ale měli trochu problém, protože Pavel říká, hele, jako můžete se mít rádi a třeba brát na sebe ohled, nebo nesoupěřit spolu, navzájem si pomáhat. Neříká vám to něco i dneska? Prostě v té době, zhruba 50-60 let, potom se již odejde, oni mají úplně stejný problém. A kdybychom šli ještě dál, tak zhruba 70 let poté, co Ježíš odejde do nebe, tak listě Židům Pavel píše,
Věnujte se jedni druhým. Pozbuzujte se k lásce a k dobrým skutkům. A neopouštějte naše společná shromáždění, jak mají někteří ve zvyku. Takže my už vidíme, že tady začíná se něco zase kazit. Že ta tendence toho být spolu, budovat vztahy, modlit se, aby lidé cítili, že tady působí Bůh, jde trošku lidově řečeno do kytek. A to je blbý, protože, co jsme si řekli na začátku, Bůh chce, aby jsme žili v hezkých vztazích a ve společenstvích. Ale tohle ještě možná není úplně to nejhorší. Já jsem vám říkala, že duchovní nepřítel Satan se bude vždycky snažit ty naše krásné vztahy rozbíjet. A on nelení. A já osobně, kdo mě z mládeže mě zná že a ví, že historie a zeměpis nejsou zrovna moje hobby. Ale já dneska fakt zabrousím do dějepisu, asi to bude historicky, bude to historické, protože já, když jsem se dověděla nějakou jako historii vlastně toho, co se stalo, když Ježíš odešel až do dnešní doby, mě to úplně fascinovalo, takže já se sama o to podělím. Tak, a co se dělo? Duchovní nepřítel, povedla se mu jedna úžasná věc v uvozovkách, a to ta, že se mu podařilo pomocí ediktu, který vydali prostě biskupové tak, tak se mu podařilo to, že vlastně laici a řekněme profesionálové tvořili církev. Doteďka církev byli lidé v malých skupinkách, byli to lidé, kteří byli k sobě rovnocení, kteří využívali duchovní dary a společně tvořili tu církev. Po té době se stalo to, že církev skončila v malých skupinkách, ale rozdělila se do těch duchovních a do těch laiků. A uvidíme, co to způsobilo. Ale já bych nejdřív ráda začala raným křesťanstvím. Raný křesťanství, to je prosím vás zhruba 300 let, doba od 0 do 300 let, kdy Ježíš Kristus odešel, a těch 300 let je nějaká ta doba raného křesťanství. Co se dělo? Lidé se scházeli v malých skupinkách, to jsme četli, radovali se spolu, jedli a Duch svatý velice působil a oni rozšiřovali vlastně Ježíšovu povahu, Ježíšovu lásku kolem sebe a velmi hodně lidí se přidávalo k ním. Nestavěly se žádný církevní budovy. Já jsem si vždycky jako malá představovala, že prostě, že jo, Ježíš odešel a už jsme tam dělali ty velké jako budovy a už tam lidi scházeli a tak. Ne. Oni se fakt scházeli po domech. A když teda zhruba v roce 200 našeho letopočtu už začali jakože stavět sbory, tak to byly takový malý baráčky. A zase bylo to prostě, jako kdybyste byli skoro doma, pár jako desítek lidí se tam vešlo. Takže to církev byly vlastně ty malinký společenství, kde lidé navzájem o sobě věděli. A mě fascinuje, že po 300 let, kdy trvalo vlastně tohle období, tak Satanovi se nepodařilo navzdory pronásledování. Jo, jsme v době, kdy křesťané, jako to nebyl potlesk, to bylo pronásledování. Měli ekonomickou krizi, měli sociální problémy a ještě mezi sebou měli docela jako občas problém v teologii. A přesto se Satanovi nepodařilo zničit tu církev. My víme z historie, že ba naopak. Protože skrze společenství působil Duch svatý a přidával jim Pán Bůh noví lidi. Ale víte, jak se to Satanovi povedlo? Ve středověku se stala jedna věc. V roce 313 našeho letopočtu císař Konstantin vlastně řekl, to je super být vlastně křesťanem. A tak víte co, už to nebudeme pronásledovat, ale já se k tomu přidám a budeme společně všichni křesťané. Krásná myšlenka, ale to provedení úplně nedopadlo dobře. To, co se vlastně stalo teda, tak církev dostala povolení a palec hore, super, budeme všichni křesťané. Bylo by to super, kdyby prostě se tam ale dostali spoustu takových pohanských věcí a tak dále. To dneska nebudu rozebírat. Ale to, co se stalo, mnohem víc, tak v té nadšenosti se začaly stavět velké budovy, aby tam lidi se mohli společně setkávat a vlastně ty malé skupinky šly takhle pomaličku dolů. A lidé se přestávali scházet v těch malých skupinkách a církev v tomhle období rovná se budova. V raném křesťanství církev, malá společenství lidí, kde se mají rádi, kde o sobě ví, kde Bůh působí. Ve středověku církev rovná se budova. A to, co se stalo, a to už jsem naznačovala, to bylo asi nejzásadnější, tak bylo to, že se najednou rozdělilo to, že ne jak Pán Bůh skrze Pavla říká, vy všichni jste jedno tělo a každý z vás je v tom těle ale církvi hrozně důležité, protože každýho z vás Pán Bůh stvořil jedinečně s nějakým darem, který můžete dát pro to, aby my jsme se tady měli společně krásně a aby jsme mohli oslovat Pána Boha a mohl přidávat nový lidi. V téhle době, co se stalo, řeklo se, ne,
Tady je pár povolaných, duchovních, a vy zbytek jste laici. A ty duchovní, ty jsou víc pověřený na to, aby tu církev chránili, aby ji spravovali. No a tak co se stane? No tak se to odosobní, že jo? Já si sednu, přijdu do velké budovy, poslechnu si něco, občas tomu ani nerozumím a jdu domů. Kde tady zůstává ve mém srdci Ježíš? Začíná se to odosobňovat, nezačínám prožívat to, že s někým mluvím, někdo mě pomůže, od někoho vidím to, jaký je Ježíš. Ale jdeme do budovy a tím to končí. A tak vozovka katedrální církev, to, co jsem teď představila, že jsou duchovní a laici, se tady zhruba tak usídlila na 1700 let, což je docela dlouhá doba. Ale pak přišla reformace. A v době reformace se stalo to, že lidé měli možnost začít číst Bibli ve svém vlastním jazyku. A to zase nadchlo lidi a řekli, hele, jdeme spolu studovat Boží slovo. A tak znova začaly malé skupinky a znova lidé začali spolu prožívat živej vztah s Bohem. Bylo to super, ale nadšení asi trošku opadlo a stále byl ten vrytej vzorec toho, že ale je dobrý mít ty formální bohoslužby, to, kde jsou ty duchovní, my posloucháme. A tak i když tady už bylo takový ten náznak toho, že bude velká změna, vrátíme se zpátky takovému božímu modelu, tak to zase nedopadlo. Ale přišel potom člověk, který se jmenuje John Wesley. A John Wesley říkal, a mi se to hrozně líbí, já vidím tu potřebu a je skvělý, že můžu kázat prostě tisícům lidem kázání a že oni se můžou dovídat o Ježíši. Ale já potřebuju ještě jednu mnohem důležitější věc. Aby ti lidé, když odcházejí z toho kázání, aby ten Ježíš byl tady. Aby byl v jejich srdci, aby v těch dalších dnech byl tam. Ale to já, že tady budu kázat jednou týdně, já to nezměním. Oni potřebují každodenně s tím Ježíšem žít. A jak to udělat? A já myslím, že John Wesley byl velice inspirovaný Duchem Svatým a vzal si asi Bibli a říkal si, teď ale Pán Bůh vlastně na začátku říkal, že je důležitý společenství. A kde to máme, to, že jednou za týden se sejdeme? To je skvělý. Učíme se o Bohu, to je super. Ale pak zase jdeme zpátky do těch našich biznisů a zase se sejdeme v neděli, v sobotu. A tak John Wesley, já věřím, že byl vedený Duchem Svatým a začalo mu jít o to, aby se zpátky vracelo k modelu toho, že lidé se budou scházet přes týden v těch malých skupinkách a budou spolu jíst, radovat se, ale modlit se i za těžkosti a že lidé kolem, kteří přijdou do toho společenství, si řeknou, tady je něco jiný. Ty lidi, jak se k sobě chovají, já tady cítím, že tady je Bůh. A tak John Wesley tak popisoval, nebo je popsáno vlastně ta jedna ta metoda nebo skupinka, jakým způsobem on je dělal a vlastně co z toho vyplynulo. A píše se v jednom ze zdrojů, že dynamika křesťanského společenství se rychle rozvinula, a teďka jo, protože členové začali nést břemena jedni druhých a starat se jeden o druhého. Otevřenost, která se při setkáních objevovala, vedla k větší náklonosti mezi členy a ti se cítili svobodní být k sobě upřímní. To znamená, živá víra se zase rozvinula. Lidé začali navzájem si pomáhat, začali se o sebe zajímat a to vedlo zase prostě k živému společenství, k tomu, že lidé prožívali živý vztah s Bohem. A pak, tohle vám něco říká, a tak pak tady máme, mimochodem, to jsou celý dějiny, jo? To je jako vícus, abyste se nemysleli, že pak přišel po reformaci počátek adventismu a nic jiného. Bude spoustu věcí, ale jsem chtěla vypíchnout počátek adventismu, kdy naši předci žili malýma skupinkama. A víte proč? Protože oni byli přesvědčeni, že Ježíš Kristus brzy přijde. A tak zase chtěli spolu studovat Bibli, chtěli se sdílet, chtěli se modlit za své přátele, kteří stále nevěřili v Pána Boha. Říkali, prosím, Pane Bože, dej se znát těmhle a těmhle lidem. A tak začátek naší církve začínal v malých skupinkách. A lidé se scházeli v kuchyni, ve stodole a tak dále. To byla primárně církev. A já, když se dneska podívám na naší církev, tak já vidím trošku, bych řekla, něco jiného. A neříkám, že to je špatně, ale že i my stále jsme trošku tak jako zacyklení v tom, že církev rovná se budova, rovná se sobotní bohoslužba, ale není církev ještě trochu něco jiného? A já jsem na druhou stranu hrozně vděčná, že u nás není takový ten katedrální styl, že tady máme nějaký
duchovní, tři lidi, vyvolený, a pak ostatní jsme tady lajci a sedíme a posloucháme. Já velice cením toho, že v naší církvi, a zvlášť v našem sboru vidím to, že my opravdu jsme to tělo. To znamená, že každý z nás tady může mít prostor pro to, aby mohl přispět k tomu, aby jsme mohli chválit Boha, aby jsme mohli tady být pro druhé lidi. A tohle si strašně cením. Ale na druhou stranu si říkám, jestli Pán Bůh nám nabízí ještě něco víc, proč toho nevyužít? Já jsem přesvědčená, když tu Bibli, že Bůh se stále snaží nás přivést zpátky do společenství, do malých skupinek, kde lidé můžou prožít to, že si odnáší toho Pána Boha domů a žijou s ním každotýdenně. A taky vidím v té historii, že Bůh se stále snaží nás do těch skupinek zpátky dát. A tak není úžasný, že právě skrze Bibli a tu historii můžeme vidět, že když lidé byli v malých skupinkách, když se spolu scházeli, sdíleli se, že církev rostla? Protože my tu nejsme jenom sami pro sebe, ale když Ježíš říká učedníkům, buďte tady, ať jste jednotní, tak oni to neříká, že jo, abyste měli lepší víru, abyste jako lépe fílovali, lépe cítili Ježíše. Ne. Proč on jim to řekne? Abyste šli do celého světa a abyste lidem řekli, jak úžasný vztah se mnou prožíváte. A tak i u nás to je to samé. Ty malé skupinky nejsou jenom, aby my jsme se cítili dobře, ale proto, aby jsme byli posilnění a mohli jsme zvát lidi kolem nás do tohohle společenství. A proč? Aby cítili, že tady je něco jiného, že tady je Bůh. A tak sobotní bohoslužby jsou určitě důležitý. Já nechci, abyste někdo dneska odešel a řekl jste, Janča řekla, že sobotní bohoslužby vlastně jako ne. Vůbec ne. Je to důležitý. Ale nechybí nám něco? Jak můžeme o sobě vědět, co prožíváme? A jak někdo může vědět o mě, co prožívám, když se tady vidím s váma 3 hodiny týdně? Jak můžu vědět, co někdo potřebuje, nebo co já potřebuji, když vás vidím 3 hodiny v týdnu? V sobotu ve sboru o svém vztahu k Bohu a lidem mluvíme, v týdnu v malé skupince to žijeme. Je důležitý o tom mluvit v sobotní škole, v kázání, že jo, tady o tom mluvíme, mluvím. Ale my to potřebujeme žít a aby lidi to mohli prožívat s náma. A tak v sobotu ve svém sboru o svém vztahu k Bohu a lidem mluvíme, ale v malé skupince v týdnu to žijeme. Já když jsem začala studovat, tak jsem tady v Pardubicích a začala jsem brát Pána Boha vážně, tak jsem zjistila, že mě něco chybí. Byla jsem pokřtěná, byla jsem na nějaký mládežnický akci a ne, jsem říkala, wow, tyjo, to je dobrý, to se mně líbí. Ale tady v Pardubicích v té době, já můžu si vzpomenout na naši milovanou Giselle, že tady vlastně jediný mládežník byla Giselle. A já jsem vnitřně furt toužila a nějak jsem cítila, jako že Pán Bůh mě volá k tomu, abych byla v takovémhle malém společenství. Jakože sbor je super, ale já jsem strašně toužila prožívat tu víru prostě do hloubky s někým, modlit se a tak dále. Ale nikdo tu úplně nebyl, krom Giselle. Giselle je super. Ale když chcete mít společenství mladých lidí, tak jsem si říkala, to je fajn, s Giselle, která je z Peru, tady budeme společně mít skupinku. A Pán Bůh má zajímavé cesty a já jsem se prostě rozhodla díky podpoře zase jiných lidí, kteří mi říkali, Jančo, tak to nezdávej, tak se prostě modli. Protože já věřím, že Pán Bůh chce, aby jsme měli společenství, kde jsou dobrý vztahy. A tak jelikož jsem prostě fakt říkala, no nemám tady moc lidí kolem sebe, tak jako teď to řeknu upřímně, nezbývalo mi nic jiného, než se modlit, tak jsem se modlila. A asi skrze fotku vidíte, že najednou tady není jenom Giselle. A postupem času Pán Bůh přidává lidi do té naší skupinky. A já jsem si myslela, že potřebu být v nějaký skupince, někde prožívat vztahy, mají prostě jenom mladí lidi, že to tak prostě jako je. Ale když čtu Bibli, když čtu, jak Pán Bůh, co nám chce dát za dar, tak jsem pochopila, že to je pro každého z nás. Jenom my asi možná časem na to stagnujeme a přestaneme už se o to snažit.
A tuhle větu, kdybych slyšela asi tak před 7 lety, tak budu strašně vděčná a myslím si, že i lidé ve skupinkách, ve kterých jsem byla. Protože agendou malých skupinek jsme my, ne další hluboký teologický pravdy, ale náš duchovní život. Agendou té skupiny, která byla, když Ježíš odešel do nebe v horní místnosti, bylo co? Agenda byla oni sami. Nic jiného. A tak i v těch skupinkách my možná máme někdy tendenci začít číst Bibli, což je super, ale čteme a mluvíme tam o nějakém příběhu, jak Ježíš něco udělá, říkáme, jo, Ježíš to udělal takhle, dobrý, no, ten člověk se zachoval takhle. Amen a jdu domů. Jako dobrý, ale co to v mém životě dělá? A já jsem v té době nebyla ještě asi tak zkušená, a tak jsme mívali skupinky a měli jsme tam i lidé z nevěřícího prostředí, protože ono je to táhlo tím, jaký jsme byli. A tak jsme začali číst knihu Římanům. Doporučuji, pokud jako nikdo nemá kontakt s Biblí a poprvé čtete s ním knihu Římanům, je to velmi lehká, srozumitelná kniha, prostě super. A my, protože já jsem byla taková, jako, že studium Bible je hrozně důležitý, což je, tak jsme četli vždycky kapitolu a teďka ještě v překladu, myslím, že ekumenickým, takovým hodně konfuzovka srozumitelným pro nás mladý. Takže jsme četli a teď jsme v každém tom verši se jako tak rochnili. Pak jsme teda zkusili tam hodit nějakou trochu aplikaci. No, zahráli jsme hry a dobrý. To, co se dělo, tak ty lidé tam stále chodili. Jo? A mě tohle fakt potvrzuje to, že to bylo o tom, že jsme byli dobrá parta, že se tam cítili dobře, protože jako studovat knihu Římanů opravdu není jako úplně zrovna dobrý nápad. A to, že my jsme vlastně tolik nemluvili jako o sobě, co prožíváme. Byli jsme v tom, možná jsme se i trochu jako báli té zranitelnosti, takže se schováte za Bibli. A já vnímám, že tohle je právě občas i, nebo právě často v tu sobotu. Jo? Protože, jako, ale tomu rozumím, já tady nevystoupím a neřeknu vám, tyjo, teďka v týdnu jsem prostě tohleto v životě nezvládla, tady jsem ublížila člověku, jako není mě to blízký to tady říkat, nevím kolik, 40 lidem. Ale mluvit takhle jakoby, o Bibli, to mi jde. Co tím chci říct? Že v malých skupinkách není agenda primárně jenom číst Bibli. Ale to, co je důležité, je mluvit o nás. O nás, jak my s Bohem bojujeme, jak se s ním radujeme, jak žijeme. A potom se dějou nevídané věci. Já jsem poprosila, protože jsem v několika skupinkách, já jsem si říkala, nebudu tady mluvit své zkušenosti. Já nechám lidi, kteří chodí do těchto skupinek, co prožívají oni. A tak jeden člověk napsal, skupinka je po sobotě středobod mého týdne. Těším se na duchovní sdílení v partě mladých lidí a připomíná mi, že chci být adventistou 7 dní a ne pouze 7. dne. Jsem za skupinku rád, že v ní je přátelská, důvěrná atmosféra, kde se můžeme bavit o radostech i těžkostech a vzájemně se posouvat dále. Za skupinku jsem Pánu Bohu moc vděčný. Vidíte tam? Je to něco, kde se vyzdvihuje přátelská, důvěrná atmosféra, kde se můžeme bavit o radostech i těžkostech. Protože postupem času věřím, že Pán Bůh mě měnil v tom, že jsem pochopila, že to není o tom jenom být v Bibli a schovávat se svoji zranitelnost a schrání za Bibli. Ale že už v dnešní době věřím, že Pán Bůh mi dává moudrost k tomu, aby jsme ty skupinky vedli právě v té zranitelnosti. A je to těžký. Je těžký říkat o sobě věci, které vlastně říct úplně nechcete. Ale zároveň je to hrozně osvobozující. Protože důležitost skupinek vnímám v tom, že člověk v téhle podobě může zažívat, co to znamená církev. Že spolu neseme radosti i těžkosti. Modlíme se, sdílíme se, inspirujeme, nalézáme bezpečí a můžeme nahlas vyjadřovat, co prožíváme a nikdo to nehodnotí. Ze setkání pramení radost a i užitečnost a služba. Každý tam má své místo a svůj přínos. Skupinky umožňují růst a užití obdarování. I Pavel vyzývá k jejich důležitosti. Ať ta společná shromáždění máme a nezanedbáváme je. Je to tak směsice toho, co už prožívám a co bych chtěla prožívat a zažívat. To zdravé a živé společenství vnímám jako základ křesťanského života, kde můžu růst, rozvíjet se, čerpat a odpočívat. Ještě mi tak přišlo, společenství, hlavně malé intimní skupinky, jsou požehnáním pro možnost sdílení těžkých věcí. Třeba závislostí cítím, že člověk to sám prostě nevybojuje, že potřebuje formaci té želvy, to společenství, které ho chrání a bojuje i za něj.
protože ten člověk prostě neví, jak to probojovávat, je teď slabý. Takže tady vidíme, jak lidé někteří vnímají dar malých skupinek. Jsou to lidé, kteří využili toho daru, který nám Pán Bůh dává, aby jsme společně budovali společenství dobrých vztahů. A zaujal mě jeden příběh. Bylo to jeden pastor vypráví, že právě měli takovouhle malou skupinku, o kterých tady možná jsme teď četli. A přišla tam jedna paní jehovistického vyznání a ona do té skupinky šla, protože chtěla nějakým způsobem diskutovat hluboce teologicky o víře. A tak její otázka na prvním setkání byla, za koho adventisti považují Ježíše Krista. A ten pastor říká, my ho považujeme za toho, kým se představuje v Bibli. A vážíme si tvého dotazu, ale víš, my tady nejsme proto, aby jsme teďka vedli těžké teologické diskuze. My se v té skupince scházíme proto, abychom sdíleli naše životy. Naší agendou není teologie, ale jsme to my a náš vztah s Bohem. A tak tě prosíme o to, aby si respektovala tohle naše nastavení a my zase respektujeme tebe. A tak ta jehovistka chodila dál na ty skupinky a začala nějakým způsobem chápat, že ta skupinka je v tomhle nějak jiná. Zanedlouho byla nemocná, odvezli ji do nemocnice a jelikož tam byla delší dobu, tak lidé z té malé skupinky, protože to věděli, protože že jo, ono se jako třeba v 10 lidech všimnete, že jeden chybí jednou, dvakrát, ve 100členném sboru už míň a ve ještě větším ještě míň. A tak protože věděli, že tam je, tak za ní chodili. A když ta paní odešla z nemocnice, propustili, tak se vlastně jako dověděla od té své jakoby církve, že jí nedoporučuju, aby chodila na tuhle skupinku s adventistama, aby tam nechodila. A ona jim řekla něco v tom smyslu, víte, my sice možná máme tu teologickou pravdu, ale já, když jsem byla v nemocnici, tak já jsem prožila, co je to, když Ježíš vás přijde potěšit. Já jsem prožila to, co, když Ježíš se o vás stará. A byli to ti lidé, kteří za mnou přišli právě z té malé skupinky, kam vlastně podle vás nemám chodit. A možná si teď oddychne a řekne, bylo to jako v jiné církvi. Ale já znám i příběhy, kde tohle to se řeklo vlastně o nás. Adventisté mají jako skvělou teologickou pravdu, ale ty vztahy. A já jsem vděčná, nebo vnímám to, že tohle není v našem společenství, v našem sboru. Ale to, co ten příběh chce říct, to, kdy opravdu můžeme prožívat to, že nás Ježíš miluje, kdy můžeme prožívat to, že nikomu na nás záleží, bylo to právě skrz malou skupinku. V dnešní době lidé mají přeinformované mozky. V dnešní době je středoba strašně přeinformovaná. Před pár desítky lety informace, že jo, to bylo super. Víte, minulý týden bylo Škabajů, jako já jsem koukala, kolik lidí bylo na přednášce v Kulturáku. Jakože sorry, ale dneska, kdybychom pozvali lidi do Kulturáku, tak tam přijdeme my a dva lidi a budeme jako noví a budeme šťastní jak blechy. V dnešní době lidi mají informací nad hlavu. Ale víte, co jim chybí? Vztahy. Přesně, vztahy. A vztahy jsou společenství a je to prožitek. Lidé v dnešní době, když pojedete domů, já jsem chtěla říct, když se podíváte na televizi, ale to nikdo nekouká, že jo, takže na filmy a tak. Nicméně, kdybyste koukali, tak zjistíte, že tam prostě ty prožitky, jo, ta atmosféra teďka, prostě ten vibe a ta hudba, to všechno cílí, že jo, tam se něco děje. A pak, prosím vás, sedněte se tady v Kulturáku a hodinu budeme se tady přednášet. Lidi potřebují prožívat věci. Proto chodí na adrenalinové sporty. Proto dělají různé věci, které jsou v životu nebezpečné. Protože něco cítějí u toho. A ne jako, že skákat bungee jumping je fakt strašně nebezpečný. Ne, já to potřebuji prožít. A já teda ne, jo. Ale není to takhle stejný, i co se týče duchovního života. Já myslím, že my jsme skvělí v tom, že umíme předat informace. A díky Bohu za to. Ale dokážeme lidem kolem nás dát ten prožitek, že můžou prožít Ježíše Krista. A můžeme to udělat. A Ježíš nám říká jak. Buďte spolu a lidi uvidí, že tady působí Bůh. Protože skrze vás to, že jste laskaví, to, že se nepomlouváte, to, že si pomůžete, to jako venku není.
A skrze tohle lidi pocítí, tady je něco jiného. Tohle chci zažít. A tak pojďme se soustředit na to, aby jsme lidem dali prožít Ježíše. A já jsem neskutečně úplně vždycky v údivu, kdy si říkám, jako Ježíš použije mě, aby skrze mě lidi mohli zažít Ježíše Krista? Skrze mě? Ale jo, tam už to v Bibli píše. A skrze tebe a tebe a tebe. A tak bych vám ráda přečetla ještě další takovou vazbu na to, co to je být v malých skupinkách. Ten člověk tam chodí proto, že studujeme Bibli v podobné věkové skupině diskuzní formou. A vysokoškoláci, kteří jsou v citlivém věku a velmi pracují se sebou a s Bohem, aby vše zvládli ve škole, potřebují podpůrnou skupinu. A chci tu být i pro ně, aby na to nebyli sami. Jelikož i já jsem byl vysokoškolák a ta studia nebyla lehká a skupinka velmi nenásilně podporuje rozvíjí osobní víru v Boha a dodává naděj na další dny. Já vím, jaký to je studovat a je to těžký. A já chodím do té skupinky, abych byl oporou druhým lidem. Nejenom, abych já se měl dobře, ale abych byl oporou. A to prostě, já nevím jak vy, ale já to chci. A tak je otázka. Často je daná otázka, co jako církev můžeme nabídnout lidem v dnešní době. A já mám naprosto jistou odpověď. Malé společenství lidí, kteří žijou s Bohem a pozvou mezi sebe své přátelé. Tohle my jako církev můžeme nabídnout, protože vztahy, krásný, důvěrný, láskyplný vztahy, tam venku brutálně chybí. Ale pokud já chci někoho takového pozvat, tak bych měl začít u sebe. Mám já takovouhle malou skupinku lidí, se kterými se jednou za týden, jednou za 14 dní setkávám, kde spolu mluvíme o těžkých věcech i o radostných a žijeme tou vírou? A nebo žiju v době středověku, kdy přijdu v sobotu, sednu si, poslechnu si skvělé věci o Pánu Bohu, ale sobotou to končí? A tak já bych nám hrozně přála, aby jsme byli lidmi, kteří v sobotu ve sboru o vztahu k Bohu a lidem mluví, ale v týdnu to v malých skupinkách zažíváme a prožíváme. A tak, nevím, možná dneska to pro tebe bylo něco novýho, nebo něco, jo, to mám dávno zmáknutý, mám kolem sebe lidi, se kterými se scházím a jsem vlastně za to rád. A já jsem vděčná, že tím, že jsem s mládežníkama, s mladýma lidma, tak já pozoruju jednu věc. Víte, kdy nejvíc lidí chodí nových k Pánu Bohu? Většinou se to děje v době mládežnického věku. A já jsem furt přemýšlela, čím to je. A mně už asi došla odpověď. Protože ty mladí lidi mají nějak jako touhu, oni nechtějí tady jenom v tu sobotu sedět. Oni se chtějí vidět prostě ještě v týdnu. A chtějí spolu sdílet věci. A bavíme se o Bohu. A pak oni nemají problém vzít třeba svého kamaráda. A prostě on si říká, o, to je dobrý, tady ty lidi se o mě zajímají a oni se nepomlouvají, tady mě to zajímá. A za rok, za dva, za tři, za pět, někdy ten člověk řekne, a já chci, aby Ježíš byl můj spasitel v životě. Ale to není jenom o mladých, to je o každém z nás. Každý z nás bychom měli mít malou skupinku, do které patříme, ve které jsme součástí a kde Bůh dělá velký divy i pro druhý lidi. A tak pokud dneska ti svitla nějaká myšlenka a říkáš si, hele, ty jo, možná bych to i zkusila, ale jakže jo. Tak si vzpomeňte na mě a na Giselle, tu zdravím. Vzpomeňte si na to, že možná teď reálně očima tvýma si říkáš, to není šance, jak bych tady mohl mít nějakou skupinku. Modli se za to. A já jsem přesvědčená, že pokud opravdu chceš, Pán Bůh ti začne posílat lidi, se kterýma to budeš moc zkusit. A když byste někdo měl zájem něco takového chtít prožívat, tak já jsem ochotná a ráda vám nějakým způsobem i pomůžu třeba s tím, s čím jsem se poučila já, že třeba číst knihu Římanům na první dobrou není úplně dobrý nápad. A taky to, co bych teď moc ráda, tak aby jsme se mohli společně modlit za to, aby jsme byli nejenom sobotním společenstvím, ale aby jsme tady mezi sebou mohli zažívat lásku, mohli jsme zažívat to, že Ježíš tady působí a že naše víra je živá. Protože když se podíváme, tak celá Bible mluví o tom,
že Pán Bůh si přeje, aby jsme prožívali malé společenství. A v knize Zjevení tam není Janča, tady stojí a Ježíš přijde a veme ji do nebe. A Janča tam zpívá Pánu Bohu a bude s ním v nebi. Tam je to o společenství. Lidé spolu budou chválit Pána Boha a lidé spolu budou v nebi s Ježíšem. A tak vás chci poprosit, pojďme se postavit a budeme se společně modlit. Pane Bože, děkujeme ti za to, že jsi vymyslel tak úžasné věci, jako je dar společenství. Vždycky mě fascinuje to, jak ty jsi o několik tisíciletí napřed. Už když jsi začal vůbec tenhle svět, tak jsi věděl, že mít dobrý vztahy je něco, co strašně v životě potřebujeme. A my to poznáváme i v tuhle dobu. A možná ještě víc, kdy máme spoustu neschod kolem sebe, máme možná někdy pocit osamělosti, problému. A ty nám říkáš, já to vidím, já se o tebe zajímám. A víš co? Já jsem to i vymyslel tak, aby si to nemusela tahat sama. A tak jsem ti taky chtěl dát lidi kolem tebe, se kterýma můžeš tu cestu životem jít, kdy můžeš mít kolem sebe lidi, kteří ti můžou pomoci. A zároveň já jsem tě stvořil i tak, aby ty si mohla být pomocí druhým lidem. A tak, Pane Bože, chci tě prosit i teďka za to, ty víš, co se komu tady teďka odehrává v srdci, v hlavě. A tak jestli tu je někdo, kdo zatoužil patřit do takovéhohle společenství, tak tě prosím, aby si mu pomohl najít cestu, jak to uskutečnit. Aby to od toho rozhodnutí, ano, chci tam patřit, aby to šlo do toho, ano, já patřím. A tak ti to odevzdávám a děkuji ti i za to, že jsme společenstvím, který není rozdělený na ty lajky a na ty mega duchovní, ale že tady každý z nás je přínosem a může tady být proto, aby jsme mohli tvořit krásné tvoje tělo, to, že tady společně můžeme ti sloužit a můžeme tady být pro druhé. Amen.